Dobrý večer, vážení a milí přátelé, vítám vás všechny na sledování druhého soutěžního večera seriálu Zpívá celá rodina. Vítám srdečně diváky u obrazovek, kdekoliv bydlí v naší Československé socialistické republice a vítám tady obecenstvo, které nás navštívilo přímo v sále tělovýchovné jednoty Tatran v Kostelci nad Černými lesy, odkud náš pořad vysíláme. Dobrý večer vám přeji. Dovolte mi, abych vám představil porotu dnešního večera. Zasedli v ní hudební skladatel, autor populární Kristýnky nebo písničky Dobrou noc, Zdeněk Petr. Jediná žena v porotě dneska je populární zpěvačka Jiřina Salačová. Předsedou poroty je hudební skladatel, vám všem jistě dobře známý, zasloužilý umělec a nositel vyznamenání za vynikající práci Karel Vacek. Po levici Karla Vacka sedí poněkud zraněný na pravé ruce. Ukažte. Ano, poněkud zraněný. To se něco dělal, víte. Populární basista ještě populárnější skupiny Plavci, Antonín Hájek. A jistě bych nemusel představovat ani zasloužilého umělce Františka Filipovského. Orchestr Václava Hybše jistě znáte, tak jenom pro pořádek. Je to on v čele s dirigentem Václavem Hybšem. A teď mi ještě dovolte, abych pozdravil vás, kteří jste přijeli autobusy sem k nám, abyste povzbudili dnešní soutěžící. Vážení a milí přátelé obrazovek, dneska v publiku tady v Kostelci nad Černými lesy zasedli na jedné straně, v jedné půlce sálu, pracovníci národního podniku Blanické strojírny ve Vlašimi. Srdečně vítám. Blanické strojírny jsou závod velice krásné tradice. Je to závod, který vyrábí, pokud to někdo neví, sportovní a lovecké náboje. Ovšem ten výrobní program je dneska už mnohem širší, nepoměrně širší než v dobách, kdy tedy Blanické strojírny začínaly. Závod vznikl původně v Praze, byla to ta proslulá Žižkovská kapslovna. V roce 1936 byl přenesen do Vlašimi. A v tomto krásném městečku je dodnes a vyrábí nejen teda ty náboje, ale já tomu moc nerozumím, ale taky prostředky trhací techniky, vstřelovací techniky, dokonce valivá ložiska a v poslední době i balicí stroje. Význam tohoto závodu už přesáhl, abych tak řekl, rámec hranice naší země. Je to podnik velmi významný i z hlediska Rady vzájemné hospodářské pomoci. A já bych si dovolil blahopřát závodu k jeho 150. jubileu, které letos slaví, protože vznikl v roce, jestli se nemýlím, 1825, vychází to, jo? Ano. Blahopřeju vám a přeju vám, abyste se nadále starali nejen o to zvyšování výroby a o kvalitu vaší značky, ale taky, tak jako dosud, o své zaměstnance, pro které stavíte byty. Pokud vím, tak jste jich postavili asi 650, máte jich asi přes 500 zase v plánu, že? Staráte se v mezích možností i o kulturu, o rozkvět kultury a sportu ve Vlašimi. Přeju vám, aby to tak šlo dál a ještě lépe. A vítám vás. Druhou část našeho publika tvoří převážně ženy a dívky. Jsou ze závodu Jitex v Písku. To je ten dneska velice populární závod Jitex stávkárny, národní podnik Písek a s řadou pobočných závodů mimo Písek, většinou v jižních Čechách, kromě Horažďovic, které patří k západním Čechám, ačkoliv my jeho Češi někdy máme pocit, že i Horažďovice patří do jižních Čech. Jitex vyrábí, pokud se nemýlím, prádlo, ovšem ne pro mě,
pouze tedy dámské a dětské prádlo a svrchní ošacení, pletené výrobky, že? Různé svetříky, pulovry. Já myslím, že každá žena ví, co se vyrábí v Itexu a ví to i každý muž, protože taky občas kupuje něco k Vánocům své ženě. Takže vás srdečně vítám. Z Itexu vidím, že zprávy nelhaly, že je skutečně víc žen. Tam je u vás, jestli se nemýlím, opravte mě, prosím vás, asi 85% žen, že pracuje. Takže mě kolikrát napadlo, že vlastně to vytvoření toho závodu, ke kterému došlo v roce 1949 v Písku, je takový vtipný pandán k té lesnické škole písecké. Já vás všechny srdečně vítám a myslím si, že zbývá ještě říci všem televizním divákům, které jsme po skončení prvního pořadu Zpívá celá rodina poprosili, aby nám napsali, který soutěžící na ně udělal nejlepší dojem, že jsme těch dopisů dostali přes 1200. Byly to dopisy velice krásné, nás opravdu velice, velice těšilo je číst. Ty výsledky, ty vám sdělím hned, abych nenapínal diváky u televizoru. Konec konců i vy tady možná, že jste někteří napsali. V hlasování diváků, pokud jde tedy o minulý pořad, skončila na prvním místě, já jsem samý papír, počkejte, já to musím najít, na prvním místě skončila Věra Pavlínová z Přerova, která zpívala tu písničku Moje srdce housle jsou. Dostala nejvíc diváckých hlasů. V závěsu hned za ní je Barbora Baziková, ta dívenka s těmi dělíčky a s brýlemi, která zpívala písničku z repertoáru Marie Rotrové Markétka. Na třetím místě se umístila členka vítězného družstva Zdena Vanišová, porodní asistentka. Na čtvrtém potom ta malá holčička, osmiletá Janička Pavlínová z Přerova. Na pátém místě Jaroslav Bílý, to byl ten fousatý dědeček, co zpíval tak procítěně, věřím vám, má nejkrásnější. Samozřejmě, že i další účastníci dostali hlasy. Myslím si, že nebyla jediná rodina, jediné družstvo, které by si nenalezlo mezi diváky, abych tak řekl, své ochránce. Rád bych řekl, že vylosujeme, jak jsme slíbili, samozřejmě 3 z dopisů v průběhu dnešního programu a těm vylosovaným odesilatelům dopisů odešleme gramofonové desky. Ještě k těm dopisům. Já bych tady nechtěl dělat nějakou listárnu, protože bych vás pravděpodobně nudil, ale ty dopisy byly tak krásné, že mě to nedalo a přece jenom jsem si jich několik vzal sebou, abych vám alespoň něco málo ocitoval. Tady je například dopis Tibora Polóního z Topolčan. Já bych vám přečetl alespoň jednu myšlenku. Píše, soudruh Polóní píše, jedině tam, kde ľudia žijú v životnej istote, omlouvám se na Slovensku za svou slovenčinu, v životnej pohode, jedině tam je možné si zaspievať s takým elánom, ako spievali pre naše potešenie reprezentanti nejstaršej generácie deduškov a babičiek. Jedině tam, kde panuje mierová práca, kde mládež nepozná krivdy, kde má široké možnosti rozvoja bez starostí, bez vážných sociálnych problémov, jedině tam môže najmladšia generácia rozvíjať v najširšom meradle svoje talenty. A tak dále, a tak dále. Moc hezký dopis. Pak jsme dostali řadu dopisů od žáků soudruha Španihela, staršího, který byl členem toho vítězného družstva. Tady například jeden jeho žák píše, obdivoval jsem ho již před 25 lety jako svého učitele. Ten, když vám přednášel dějepis, to jsme poslouchali s otevřenou pusou. Dovedl ty dávné doby tak barvitě vylíčit, že jsme snad v té chvíli věřili, že se to tak opravdu stalo. Nepřesvědčivý byl snad jenom v pravěku. Důvod jsem zvěděl až mnohem později. Jako vášnivý nimrod a rybář nemohl nikdy pochopit, že se může člověk uživit lovem. To je velmi milé. Obdivoval jsem rovněž jeho pohotovost. Jako člen spolku divadelních ochotníků Bozděch v Libáni hrál v kterési hře jakéhosi činitele slovanského kmene a měl na scéně přečíst poselství, kterému právě přinesl posel Germánů. Poselství to bylo dlouhé a on se nerad učil. Nás však do toho nutil a ještě za to bral peníze.
Proto si celý text napsal na ten dotyčný pergamen. Germánský posel stropil kanadský žertík, když učitel poselství při premiéře rozbalil. Bylo tam místo textu napsáno: to čumíš, viď? Co teď, tahat všechno z nápovědy? Pomalu pergamen zbalil, promnul si palcem a ukazováčkem oči, podal poselství zpět strůjci tohoto překvapení a řekl: synu, zrak mi již jak si neslouží, přečti mi to sám. Mohl bych skutečně číst a citovat spoustu dopisů, ve kterých nás diváci ubezpečují, že vlastně viděli program, na jaký už dlouho čekali, že drží tomuto programu palce, že se těší na pokračování. Dokonce, jak nám napsala jedna divačka, program působil nakažlivě a my jsme konec konců viděli sami, že to nakažlivě působilo ten první večer, protože jsme dostali po prvním vysílání, jsme dostali 70 přihlášek dalších rodinných družstev, a to v pořádku družstev, ve kterých jsou 4 členové a 3 generace, tak jak to má být. Pokud jde o hodnocení poroty, vidíte, že dneska máme porotu z brusu novou, my vůbec porotce budeme střídat, co při téhle práci se člověk strašně rychle unaví, tak jak si musíme pochopitelně brát novou krev do každého programu. To hodnocení, pokud si to nepamatujete nebo jste neviděli první program, vypadá tak, že každý člen družstva je hodnocen samostatně. Porotci mají k dispozici 5 bodů pro každého, to znamená, že každý člen družstva může získat od všech porotců minimálně 5 a maximálně 5x5, 25 bodů. Body se sčítají, celé družstvo tedy může získat 50 bodů minimálně, ne, 20 bodů, to jsou počty, to je, prosím vás, to na mě dávejte pozor, i až budu tady sečítat, protože v počtech já jsem nikdy nevynikal. Tedy 5x4, 20 bodů minimálně a 100 bodů maximálně. Je to tak? Souhlasíte z Jitexu a z Blanických strojíren? Tam na vás nevidím. Souhlasíte. Takže já si myslím, že se můžeme pustit rovnou do dnešního soutěžního večera. Dneska nebudou soutěžit 4 družstva, ale jenom 3. Já nevím, jak vám, ale nám se ten první večer zdál poněkud dlouhý. A protože nechceme riskovat, že vás program unaví, zredukovali jsme počet soutěžních rodin na 3. Tu první rodinu nám samozřejmě jako posledně přivede patron. Všechna družstva mají patrony, to se vás netýká z Blanických strojíren. Tyhle patrony, tedy tihleti patroni, jsou to profesionální zpěváci. Prvním patronem, tedy patronem prvního soutěžního družstva, je členka hudebního divadla v Karlíně a v Nuslích, Věra Kalivodová. Věra Kalivodová nám přivede první soutěžní družstvo, družstvo rodiny Čtvrtečkových z Trutnova. Prosím. Dobrý večer, všechny vás srdečně vítám, nejdřív jenom docela malé, stručné představení. Já jsem říkal, že jste z Trutnova, není to tak docela pravda, poněvadž babička, seniorka družstva, je z Uhříněvsi, čili dneska už Pražačka, Marie Vacková. Její zeť, tento urostlý muž, který stojí vedle babičky Vackové, je tedy jejím zetěm a je to Miroslav Čtvrtečka. Družstvo doplňují 2 dcery Miroslava Čtvrtečky, Čtvrtečková Dagmar a Čtvrtečková Ivanka. A teď bych prosil Věru Kalivodovou, která jaksi je patronkou, aby se ujala své první vůbec služby, odvedla 3, kteří mají ještě čas, ke stolečku číslo 1. A samozřejmě, jak už to bývá zvykem, nejstarší babička začne. Já vás ještě jednou srdečně vítám, soudružko Vacková. Děkuji. Soudružka Vacková je v důchodu, bydlí, jak už jsem říkal, v Uhříněvsi. Tam máte domek, nebo? Ne.
V nájmu, ano, tam bydlíte. Jaké máte záliby, Soduško Vacková? No, prostě baví mě všechno. Domácnost. Víte, že to je vůbec nejlepší, když člověka baví všechno? Všechno. Zpívat a Ten zpěv je jaksi na prvním místě. Ano, ano. A pravděpodobně máte taky ráda přírodu? Přírodu. Protože jste si vybrala jako soutěžní písničku polku Jetelíček u vody od Václava Bláhy. Prosím, zpívá Marie Vacková. Tak se mně to líbí. Vy jste sami přišli na to, že musíte svým potleskem soutěžící povzbudit. Samozřejmě, když tleskáte po písnice, no tak povzbuzujete ty další. A to je taky úplně v pořádku, protože každé vystoupení jednotlivce má samozřejmě smysl pro ten kolektiv a velký význam. Já se teď zeptám poroty, kolik bodů dává ve svých hlasech soudružce Marii Vackové. Prosím. A spočítám to samozřejmě, 10, 13, 16 bodů. Blahopřeju soudružce Vackové a prosím, aby se dostavil další člen, tentokrát už tedy jaksi z té odnože čtvrtečku. Vítám vás srdečně, dobrý večer. Tak vy jste čtvrtečková Dagmar, že? Soudružka Dagmar čtvrtečková pracuje jako dětská sestra. Jako dětská sestra v Praze, to máte dost daleko z Trutnova, tak vy bydlíte v Praze, že? V Malešicích. V Malešicích a pracujete jako dětská sestra v Motole, že? Ano. Proč jste si vybrala tohleto povolání? Protože mám od malička ráda moc dětí malé, hlavně. Hlavně malé, to mě právě, no jo. Na kojencích. No ne, já jsem myslel, že byste si mě mohla v podstatě zamilovat, pan. Já dětinštím, víte, ale když malé, tak to já mám přeci jenom trošku víc. Máte ráda děti a máte ráda zpěv. Je vám 21, já myslím, že to můžeme prozradit, že jo, v tomhletom věku se to dá ještě říct veřejně. Když máte ráda děti a pracujete jako dětská sestra, tak jistě taky sama chcete mít děti, až se vdáte? To jistě. A vy jim budete umět perfektně vysvětlit, jak taky přicházejí děti na svět a tyhle ty s tím mají rodiče někdy problémy. Já si pamatuju, jak jedna maminka taky ještě dneska, to je nepochopitelné, že to je vůbec možné, že maminka dneska ještě se utíká k čápům a vůbec tedy k pernaté zvěři, nebo co to je. Jedna maminka právě vysvětlovala, že čáp zobáčku a tak dále a ten kluk jí povídá, maminko, prosím tě, můžeš mě říct, jak se rodí sloni. S tím už se skutečně dneska nedá vystačit. A vy, až budete mít děti, tak jim určitě, až máte zálibu ve zpěvu, nebudete klást do peřinek tranzistor, ale budete jim zpívat na dobrou noc, ano? Tak teď nám zaspívejte, ne sice na dobrou noc, ale zaspívejte nám tu písničku pro radost nás všech, písničku, kterou jste si vybrala. Je to, já bych vás měl nechat mluvit, taky řekněte to sama, jestli chcete, je to písnička? Je to písnička Spouteně z Bratislavské Liry. Ano, já bych doplnil, že ji složil Bohuslav Ondráček.
Slova napsal Zdeněk Borovec, to je zajímavé. Spoutej mě z repertoáru Hany Ulrichové. Vám se ta písnička líbí? Ano. Tak prosím, zlomte vás. Zapal pár bledých svící, dneska téměř všechno smí. Milovan, milující, pojď, pojď blíž. Poutem svých úst mě spoutej, tou rukou, co tak pálí, mě spoutej, ať jsem jen dospívala Dagmar Čtvrtečková a já prosím porotu, aby vydala svůj verdikt. Dvanáct bodů, děkuju pěkně. A dále přijde k mikrofonu další člen, Věruška Kalivodová, já to s tím neumím, bude tak hodná a trošičku upravit ten mikrofon, protože patroni soutěžních družstev mají mimo jiné i tuto povinnost, nejen tedy povzbuzovat, fandit, radit, ale také upravit mikrofon, protože zpěváci s tím dovedou zacházet. Zpěváci a mikrofonisti, vy byste to uměl určitě sám. Soudruh Miroslav Čtvrtečka. Vypracujete, soudruhu Čtvrtečko? Ve výzkumném ústavu s ušlechťovacím. Kde? Ve Dvoře Králové. Ve Dvoře Králové, ve výzkumném ústavu s ušlechťovacím. Co tam zušlechťujete? No tak textil. A vy tam přímo zušlechťujete, to znamená, ne. Když někde nezpůsobili textil, tak vám ho tam pošlou a... No tak, v části také, ale v první řadě se tam dělá výzkum. V no, jak už to tak bývá ve výzkumných ústavech. Ano. A některé technické. A vy jste textilák, nebo vy? No, já nejsem textilák. Aha, tak vy pracujete v nějakém zvláštním... No, tak já jsem tam jako ekonom. Jako ekonom, aha, takže vy tam spíš počítáte. No, tak dá se říct. Ano, dá se říct. A vaše koníčky? No tak, mimo to, že jsem... Kromě ekonomiky tedy, ano, samozřejmě. No tak jsou i ta technická stránka. Já mimo to, že jsem ekonom, taky jsem technikem. Aha. Takže jak si i tu, ten zpěv a tu hudbu pravděpodobně spojujete taky se svými technickými vlohami a zkušenostmi? Samozřejmě. Já jsem slyšel dokonce, že máte doma, musíte mít ale velký byt v Trutnově, ano. Že máte doma téměř nahrávací studio, že jste sám sestavil a vlastnoručně udělal mixážní pult. No tak to si samozřejmě udělal. No, má to takový zvláštní název. A děláte si, ano?
Jmenuje se to nahrávací studio Kuchyňka. Proč? No, protože se to nahrává v kuchyni. Aha, v kuchyni nahráváte a vaříte v ložnici nebo kde? No, to nevaříme, ale musí se přitom dělat minutky, víte? Aha, vy prostě nevaříte, vy nahráváte. No, samozřejmě. No jistě, člověk nemůže mít všecko, že? Je to lacinější. Samozřejmě, vy máte hodně vlastnoručně vyrobených hudebních snímků. No jo, tak. A znáte jsi dobře milánské špagety z konzervy. No, to je také dobré, ano. No a já jsem slyšel dokonce, že ten váš mixážní pult viděl Pavel Novák. Ano, viděl. Před časem a dokonce ho chtěl koupit od vás. No tak měl o něj zájem. Že neměl dost peněz, protože taková, taková ruční práce, takový prototyp, to musí být k nezaplacení. Soudruh Čtvrtečko, vy jste si vybral písničku, která se jmenuje Návrat. To je ta písnička, taková stará trampská, já si ano, ji pamatuju, z mládí. Já také. Kolik vám let? 45. 45. Jsme stejně, no tak. Přibližně. Já se pamatuju, ta písnička Touha domů vede srdce znavené, ano, tam jde každý kout a tak dále. Je. Myslím, Karel Kozel, že napsal slova. Mohu vás prosit? Děkuji. Touha domů vede srdce znavené, tam, kde každý kout mám kolikrát, a kde každý ten den je krásný jak sen a země dům pod kopyty stát. Dálce vidím hory slunkem zlacené, kde jsem bloudíval tak často sám. Rád zas vracím se zpět tam, kde je můj svět a kde je všechno, na co si vzpomínám. Tichom se z dálky zní píseň, kterou jsem slýchal častokrát. A z duše mizí mi tíseň, vesele se zas dovedu smát. Touha domů vede srdce znavené, tam, kde každý kout mám tolikrát, a kde každý ten den je krásný jak sen, a kde své děvče jako obrázek mám. Domů, domů, každý přece jen rád se vrátí. Jednou domů, každý najde si cestu svou. Tolik Miroslav Čtvrtečka. A co na to porota? Prosím. Téměř schoda, 4×3 je 12 a 2 je 14, 14 bodů. Děkuji za hodnocení a prosím posledního člena soutěžního družstva číslo 1, aby přišel k mikrofonu, aby přišla k mikrofonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, vyšlo to. Vyšlo to. Ivana Čtvrtečková je, myslím, nejnadanější, hudebně nejnadanější členka rodiny Čtvrtečku. Její talent je dokonce tak výrazný a tak průkazný, že byla na základě tohoto talentu a samozřejmě i jiných způsobilostí přijata ke studiu zpěvu na Pražské konzervatoři. Já bych se rád zeptal, Ivanko, vám je 16 let, to se samozřejmě dá taky prozradit, máte krásné vlásky, vaše vlastní. Máte krásnou sukni. Jaké máte záliby? Kromě zpěvu samozřejmě. Ráda šijím, mám ráda malé děti. Malé děti, to je zajímavé, to je v tom národě nějak rozšířeno. Ty malé děti, máte ráda malé děti. A šijete ráda, říkáte? A co šijete? Na své šaty, kalhoty, sukně. Co pořád se tahat? Vy jste šila tohleto? Ne, vážně? Ano. I pro sestru? Ano.
A to jste šila na ní přímo? Ano. A otočte se, to je hezký, to je krásný. No, tady je mašle, ne, aby vás taky viděla kamera. To je skutečně krásná. A vy jste se to učila někdy šít? Ne. Úplně samouk jste? Ano. No, to je opravdu brilantní. To je, já si myslím, že to i pro zpěvačku je velice užitečná věc, když umí šít. A zpěvačka, jestliže budete zpěvačka, já věřím, že ano, jednou, až dostudujete, tak přijdete na to, že ty šaty, když si je člověk takhle spíchne doma, já nevím, tedy já nešiju, opravdu ne. Že to je ohromná výhoda, že to přijde podstatně levněji. Ivana Čtvrtečková si vybrala pochopitelně náročnou skladbu, nejnáročnější skladbu, pravděpodobně vůbec v dnešním večeru, z píseň Michaila Ivanoviče Glinky Severní hvězda. Prosím. Děkuji. Zpívala Ivana Čtvrtečková a porota jí dává kolik bodů? 5, 10, 14, 19, 23. Blahopřeju. Tím skončilo soutěžní vystoupení prvního rodinného družstva. Porota nám teď sečte všechny body, abychom se dověděli. Pojďte dál, Věruško, já bych prosil Věru Kalivodovou, členku Hudebního divadla v Karlině, aby nám zaspívala. Už než budete zpívat, Věruško, tak pro vás máme jeden zvláštní úkol, který bude teďko pravidlem. Prosil bych taky všechny diváky, aby dávali dobrý pozor i
Dneska se na vás, na všechny, obrátíme s prosbou, abyste nám napsali, který ze solistů, to znamená, který soutěžící na vás udělal největší dojem, kterému jste věnovali své největší sympatie. A už tady máme asistentku, dobrý večer. Z dopisy, které obsahovaly ty vaše tipy, o jejichž výsledku jsem hovořil na začátku, a vás prosím, abyste, pokud možno se zavřenýma očima, vylosovala prvního šťastného výherce. Zamíchejte to trošku, jo? Tak, ale nedívejte se tam, ne? To se nesmíte dívat. No samozřejmě, dívejte se, pokud mícháte, domícháno, jo? A teď se nedívejte a vytáhněte ze spodu. Tak, děkuju. Budete tak laskava. A hned se podíváme. Karel a Pavla Ludikovští, Příkop 2A, Brno. Takže Karlovi a Pavlovi Ludikovským poputuje gramofonová deska, kterou pro tento účel věnoval národní podnik Suprafon. A je to gramofonová deska Podoby s Petrem Spáleným a jeho skupinou. Tak tohle to nestratíme, že? Protože tu desku pošleme tam na tu adresu. No a Věruška Kalivodová, patronka prvního soutěžního družstva, bude tak laskava a zaspívá nám písničku. Jak jsme se dohodli, bude to písnička z muzikálu, ze slavného muzikálu My Fair Lady od Frederika Loewyho s českým textem Oty Ornesta, která se jmenuje... Chtěla bych tančit jen. Chtěla byste tančit jen. Tak nám to řekněte hudbou. Děkuju vám za Věrku Kalivodovou a ohlásím vám konečný výsledek prvního družstva. Součet bodů činí 65 bodů. To je velice krásné. Blahopřeju. Znamená to, že soutěžní družstvo rodiny Čtvrtečkových s babičkou Vackovou je zatím na prvním místě. Děkuji. A prosím, aby na scénu přišel patron druhého soutěžního družstva. Je to oblíbený zpěvák Karel Zich.
a přivede soutěžní družstvo rodiny Otrubových a Dvořákových z Prahy. Koukám, že vás víc nějak. Vás je víc, ten patří do družstva taky? Samozřejmě. Ano? Kdo to je? Co Tonda, to je? Tonda. Tonda, taky z Prahy. Taky z Prahy. To je opičák. No, když se jmenuje Tonda, tak to bude asi opičák. Opička by se jmenovala Tonička. To je maskot, to je talisman. Ano. Ano, výborně. Dovolte, abych vás ve stručnosti představil. Dědeček, doktor Josef Otruba. Babička Božena Otrubová. Dcera Jarmila Dvořáková, dobrý večer. A vnučka Hana Dvořáková. Karel Zich. Karle, prosím. Doufám, že jste povzbudil celé družstvo, jak se patří, a že jim budete držet palce. Odveďte teď laskavě tu ženskou část ke stolečku číslo 2. A soudruh doktor Otruba bude tak laskav, půjde k mikrofonu. Dobrý večer, srdečně vás vítá mezi námi, soudruh doktore. Co bych o vás řekl, soudruh Otruba je v důchodu samozřejmě, už nějaký ten pátek, že? Ano. Kolik vám je, soudruhu Otruba? 73 mě bylo. 73, to je krásný věk. Není. Prosím? Ne? Ne? Vám se nelíbí? No, tak ten. 33 bylo lepší. No jo, no to víte, to. Ale počkejte, nejkrásnější leta prý jsou od 80. Ano, ano, ano. Soudruh, doktor Otruba je právník, pracoval naposledy, tedy před odchodem do důchodu ve Skloexportu, tam se vám velice líbilo, ano. Že to byla zajímavá práce. Ovšem, pokud vím, by se tam nepracoval jako právník, ale pracoval jste tam přímo v prodeji. Jako obchodní referent v prodeji. Ano. Proč? No, protože chtěli samozřejmě využít, a to je docela logické, jazykových schopností. Soudruh Otruba hovoří plynně 5 jazyky, a to nepočítáme řečtinu a latinu. Ano. Dokonce mnoho z těchto jazyků vyučoval taky. Jaké máte kromě zpěvu, soudruh doktore, záliby? No tak různé sporty, zahrádku a přírodu ze všech stran. A v přírodě jsou taky ryby a zvěř. Když jste rybář? Ano, od dětství. A jaký byl, když jste rybář? Tady je jistě řada rybářů a u televizorů jsou 100 000 rybářů. U rybářů strašně moc, jako ano. Houbařů, víte? Víc než ryb, pomalu. No to samozřejmě, jako je houbařů víc než hub. Ale mě by zajímal váš největší životní úlovek, jestli nám můžete prozradit. No tak největší úlovek byl kapr. 9,30 kg. 9,30 kg kapr? Ano, kapr. Na co jste ho chyt? Pardon, já ustoupím, jestli já nevím, jak takový. Na hrášek. Na hrášek? Jeden hrášek, ano. Prosím vás, 9 kg jste říkal 30? 5. Ukažte mi takhle, jak asi byl. Tak, 87 cm. No jo, dlouhý. A 27 vysoký. No to je ohromný. A kde jste ho chytil? V řece, v Sázavě. Prosím, v Sázavě, v Nespekách. V Sázavě, moment, ale v kterém roce? A ještě tam má potomky. V kterém roce? V roce 1947. Tak to jo. To tam ještě byli. Já si myslím, že vám vůbec v životě ta láska ke zpěvu, a dokonce i když jste znal tolik jazyků, tak jste si jistě mohl zpívat i v originále spoustu ano. věcí, italsky, ne? Ano. Myslím, italsky. Že mluvíte italsky taky. Italsky, španělsky, no. rusky, německy. Já si myslím, že to je vůbec obojí velice užitečné pro život. Jak ty jazyky? Já jsem toho názoru, ne? Že ano. To říkal i ten Mišák, jestli to znáte, ten. Ne. Ne, ten tatínek. Ten cukrář, ne? Ne, toho já jsem neznal, ne. ale... Ten hlava té myší rodiny takhle ve sklepě, jak zrovna večeřeli myši, a najednou strčí do sklepa hlavu kočka. Jo, všichni se lekli, Mišák nestratil ducha, přítomnost dvakrát zaštěkal, kočka zmizela, on povídá těm dětem, vidíte, jak je důležitý umět cizí řeči.
Já bych vám taky něco pověděl. Ano. O cizích řečích, jo. Ano. Dva Bačové se procházejí po horách a v tom tam přišli nějací cizinci. Teď se jich něco ptali, jo. Ptá se maďarsky, oni nentudum. Ptá se polsky, oni nic. No tak krčili rameny. Ptá se rusky, francouzsky, oni nic, jenom věděli vždycky, že mluví nějakým jiným jazykem. A když potom, no zkrátka, nedomluvili se, když odešli, tak ten druhý říká, poslechni, my bychom se měli taky učit nějakou tu cizí řeč. On říká, koukej, ty dva, kolik uměli řečí? A vůbec se s námi nedomluvili. Teď jste mě trošku narušil, soudru, doktore, můj pedagogický úmysl, protože já chtěl působit hlavně tedy na děti, výchovně, jo, chtěl jsem vysvětlit, jak je to důležité umět cizí jazyky a vy to takhle shodíte tady. To mi nemůžete dělat. Víte co? Budeme zpívat radši, soudru, doktore, budeme zpívat. Já jsem toho názoru, když je někdo k něčemu, tak ho od toho nikdo nedostane a k jinému taky ne. Když je někdo na řeči, tak bude učit. Vyučovat se cizí řeči, pořád. A vy jste na řeči, že jo? A na zpěv taky, od malička. Už v kolípce jsem prospěvoval. Soudru doktore, já bych si velice rád poslechl, my všichni, jak jste prospěval v kolípce jste si prospěval? V kolípce, ano. No, nicméně si myslím, že je na čase, abyste nám zaspíval, aby jsme to nezamluvili ano. Úplně. Abyste nám zaspíval píseň árii Jeníka z Prodané nevěsty, jak možná věřit, ano. Že bych já prodal svoji boženku, mařenku, pardon. Ovšem, vy byste svoji boženku taky neprodal. Ne, neprodal. Samozřejmě, že ne. Zpívá Josef Otruba. Až uzříš, komu skoupil nevěstu, smutně nastoupíš zpáteční cestu. Jak možná věřit, že bych já prodal svoji mařenku? Jak možná věřit, že bych já prodal svoji mařenku? Drahou mařenku, andílka svého, pro nějž mi není nic obtížného. Ní za tisíce bych neodstoupil na světě. Vždyť jenom láska lásku ocení, vždyť jenom láska lásku ocení.
To byl tedy Bedřich Smetana, prodaná nevěsta v podání Josefa Otruby. Prosil bych porotu. Tentokrát jste se všichni shodli. Vy to nevíte jeden o druhém, dali jste všichni čtyřku. Čili je to 5×4, 20 bodů pro soudruha doktora Otrubu. Blahopřeju. Prosím další členku rodinného družstva Otrubových a Dvořákových, a tou je babička. Dobrý večer. Babička, soudružka Božena Otrubová, taky má zálibu ve zpěvu. Tak. Od dětství, od mládí, a shodou okolností taky byla na řeči, že? Takže dokonce se stala učitelkou jazyků cizích. Já bych se ovšem vrátil k tomu zpěvu. Mohl bych prozradit divákům, že vy i váš manžel zpíváte již dlouho a zpíváte dodnes ve Vinohradském Hlaholu, tedy ve sboru, že? Pojďte kousek blíž, aby vás bylo slyšet. V tom Hlaholu jste jistě spolupracovali s mnoha známými dirigenty. Ano. Vzpomenete si na někoho z těch... Začínali jsme s Webe Aimem. S Aimem, ano, to byl velice... To je dodnes velice známý dirigent, a nejen v hudebnickém světě, protože toho zná každý křížovkář taky. Pažte se vyskytuje velice často v křížovkách, protože málo takových men na tři písmena. No, co byste nám řekla o té své lásce ke zpěvu? Já myslím, že vy jste se vlastně hledali s vaším manželem, protože vy jste, když jste spolu chodili, to už je asi... To už je dlouho. Nebudeme, to už ani nebudu prozrazovat. Ne, nebudeme pátrat potom, ne, ale když jste spolu chodili, let. Tak nejen, že jste spolu mohli zpívat, už jste si mohli zpívat dueta, ale dokonce jste si mohli vyznávat i lásku v několika jazycích. Už jsme spolu studovali. Ano. Co nám zaspíváte? Libickou píseň Jak se ten měsíček za lesíčkem bělá. Prosím. To byla Božena Otrubová. Prosím porotu, aby vydala svůj soud. 3×3 je 9, 12, 14 bodů. Je to tak? Kontrolujte mě, děkuji vám, blahopřeju. A prosím dalšího člena, vlastně členku soutěžního družstva, tentokrát to bude Jarmila Dvořáková. Jarmila Dvořáková, dobrý večer. Dobrý večer, srdečně vás vítám.
Jarmila Dvořáková pracuje jako překladatelka, ano. Takže jablko nepadlo daleko od stromu, jak se říká. Vy jste vlastně celá rodina jazykový fenoméni. Vy pracujete, jak vím... Družstvo Obzor, je to výrobní družstvo invalidů. Ano, výrobní družstvo invalidů. Sodružka Dvořáková prodělala v 7 letech v roce 1939. Tehdy ještě tahle ta strašná nemoc řádila, prodělala dětskou obrnu. Ale sodružka Dvořáková je nesmírně veselá a optimistická žena a tu nemoc, respektive její následky, skutečně fantasticky překonává. Já bych vám na ní prozradil nejen to, že je veselá a že se vždycky dovedla s tím handicapem určitým porvat, ale prozradil bych, že má dokonce doma ve vitríně spoustu medailí, mezi jinými 3 zlaté medaile, za co, řekněte to sama? Za, my hrajeme mistrovství Československa v stolním tenisu, máme sekci tělesně postižených. 3 zlaté medaile ve stolním tenisu a to, myslím, stojí za potlesk. A soudružka Dvořáková sama říká, taky byste to sama mohla říct, že ten sport... No tak já bych chtěla všem vůbec to adresovat, všem lidem, kteří někdy si myslí, že jak si už život jim nemůže nic víc dát a že jsou nějak těžce postižení, aby se nevzdávali a že vždycky jde ještě z toho udělat hodně a prostě vždycky se člověk musí držet, najít si nějaký jiný zájem, který může dělat a sport a hudba a něco jiného vždycky je dostane nahoru. Děkuji vám, to jste řekla moc hezky. Soudružka Jarmila Dvořáková nám zaspívá rovněž národní písničku, tentokrát to bude... Jihočeskou. Ano, jihočeská, no, tibetínské zvony. Prosím. Zpívala Jarmila Dvořáková, prosím porotu, kolik to bude? 4, 8, 11, 14 a 3, 17 bodů. 17 bodů, blahopřeju. A máme tu poslední, ještě tu nemáme posledního člena družstva, poslední členku, ale za to je to nejmenší, ta sem přijde velice rychle, už je tady, vítám tě. Hanička Dvořáková. Hanička Dvořáková, jak ti říkají doma? Haničko, nebo Handulo, nebo Hanko? Kačka. Cože? Kačka, no tak to by mě nenapadlo. Tuhle, tuhle zdrobnělinu neznám. Ale tak, že bych ti měl říkat kačko taky, viď? Poslouchej, tví rodiče, tatínek je lékař, viď? Maminka překladatelka, babička učitelka cizích jazyků, dědeček přímo jazykový přeborník. Ty zaručeně chodíš na jazykovou školu, viď? Ano. No a učíš se? Německy a rusky. Německy a rusky. Víš, jak se řekne německy pěkný, hezký? Hübsch. Hübsch, samozřejmě to. Stačí se podívat.
Stačí se podívat na kapelníka a člověk si vzpomene hned, viď? Kromě zpívání, Kačko, jaké máš záliby? Tancuju. Tancuješ, ano? Tancuješ, solově tancuješ? A vlastní krajace taky? Ano. Jo? A já jsem slyšel, že prý taky léčíš panenky. To je jako by ses připravovala, že půjdeš v tatínkových šlépějích a půjdeš na medicínu. Je to pravda, že léčíš panenky? Ano. Kolik jich máš? 7. Jsou hodně často nemocný? Ani ne. Ani ne. Jsou zdraví panenky spíš. Ano. Ty se dobře léčíš. Hanička Dvořáková nám zaspívá rovněž národní písničku Ten chlumecký zámek. Tentokrát to bude tedy Východočeská. Hanička Dvořáková. Hanička Dvořáková, zvaná Kačka, za pomoci svého talismanu, opičáka Tondy, zaspívala a co na to říká porota? 5, 7, 10, 13 bodů. 13 bodů pro družstvo číslo 2. Já bych prosil teď předsedu poroty, kdyby zase sečetl všechny příděly bodové a současně žádám Karla Zicha. On je vyzbrojen dokonce tady tímhletím sladkým dřevem. Karle, budete tak laskav, stejně jako Věra Kalivodová, nejdříve ze všeho nám vylosujete druhého výherce, prosil bych asistentku. Postup už znáte, vy jste se dívali ještě ze zadu. Ne, no dívejte se kam chcete, ale ne do toho košíku. Ano, děkuji. Druhým autorem dopisu, který dostane od národního podniku Suprafon gramofonovou desku, je Božena Vrášková. Doufám, že to čtu správně, já to pro kontrolu ukážu. Jo? Karle, Vrášková. Vrášková. Tak je to úředně potvrzeno přímo. Božena Vrášková z Díky? Z Díky 10, ano. Slyšel jste někdy o obci z Díky? Je to pošta Kaplice, okres Český Krumlov. Takže z Díky za dopis do Zdíků posíláme desku. Teď hrajte nám, je to gramofonová deska s Karlem Waldaufem. Tady je dopis, nestratit a pošleme. A Karel Zich bude tak hodný a zaspívá nám částečně za vlastního doprovodu vlastní skladbu, která se jmenuje Rodinné album a ke které text napsal Zdeněk Rytíř, zpívá patron Karel Zich. Tvůj byt v podkroví, voní z kořicí, tolikrát mě vítal, blídný přístav skýtal, já vím, kdo však dopoví. Proč mi prohlížíš, fotky žluté v proudu chvil, já jen pochopil rodinné album, z Díky odmítám. Rodinné album, po paměti znám. Tu-dum-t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 u-dum
dum tu dum tu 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 tu. Ček Augustín a za ním obelisk, do něj s tetou vrývá, jména když se skrývá. Tátu první knír, přece jen byl risk, nech ty fotky prosím dál, šlou to podám, rodinné album, stíky odmítám. Dnes mi vyprávěj lásku s otázkou, proč nás náhle potká jako vánek krotká. Já vím, lásku mi vyprávěj, lásku s láskou, proč nás našla, kdo jen ví, tam u nás pod krobí rodinné album, stíky odmítá, je to rodinné album, po paměti znám, Děkuju Karlovi Zichovi za jeho příspěvek, za jeho písničku. Porota teď samozřejmě bodovat nebude, ale za to mi dá celkový počet hlasů, celkový počet bodů, který získala rodina Otrubových a Dvořákových. 64. Blahopřeju, 64 body. A prosil bych patrona třetího a posledního soutěžního družstva, kterým je zpěvačka Zorka Kohoutová, aby přivedla rodinu Musilových. Tady máme úplně ženské družstvo, rodina Musilových vyslala tedy do boje samé ženy, muži zůstali doma, taky všichni doma ne, jak uslyšíme. Rodina Musilových je z Hertic na Opavsku. Dovolte, abych je stručně představil, babička Anna Musilová. Její, já bych řekl, manželka jejího syna, já nemám rád slovo snacha, nevím jak vy, Elvíra Musilová. A pak zde máme dvě úplně stejně oblečené mladé dívky, to je jednak Věra Musilová a jednak Marie Musilová. Zorku Kohoutovou prosím, aby tady udělala trošku místo tím, že odvede několik soutěžících ke stolečku a zůstane tady Anna Musilová, babička. Zorka ještě upraví mikrofon. Tak babi, jak se cítíte tady? Že to je docela prýma, co? Ano. No řekněte to na mikrofon, jak ano, se cítíte. Ano, velice dobře. Anna Musilová z Hertic. Já tam mám napsáno u toho vašeho jména adresu Hertice, Dolní Životice. Ano. Tak jak je to? Kde bydlíte? Hertice jsou osada a Dolní Životice je naše obec. Aha. My patříme do Dolních Životic. Do Dolních Životic, protože ty Hertice jsou asi malá osada. Ano, kolik čísel? Tak asi 20. A jak je daleko z Hertic do Životic? 3 kilometry. 3 kilometry. A za jak dlouho to ujdete?
No, podle toho. Podle toho, jak se vám chce, tak půl hodiny asi. Já jsem slyšel, že tam lítáte jak přepelka, ty 3 kilometry sem, 3 kilometry tam, protože soudružka Musilová má totiž 11 vnoučat a 3 pravnuky. A ty bydlí částečně v Herticích a částečně v Žihoticích. Ano. Tak když to má všecko ohlídat, když tedy rodičové někam chtějí večer vyrazit, no tak musí samozřejmě pořád z Hertic do Životic. No ano. Ale soudružka Musilová si zvykla na práci v životě, bude nám zpívat písničku Ach, synku, synku, doma lisy, tatíček se tě ptá, ora lisy. A ona o tom orání něco ví, protože ano. Hospodařila kdysi a velice tvrdě, protože v 28 letech ovdověla se 3 malými dětmi a byla na to na všechno sama. Potom samozřejmě v družstvu už to bylo lepší, i když, ano. Jak jste mi říkala, ty začátky ne. Ano, napřed jsem hodně plakala a potom jsem byla rada. Protože... Napřed jste plakala, proč jste plakala? No jo, to, že sama jsem k tomu byla všeckému a napracovala jsem se, no a potom... Potom najednou máte, no jo, jistě, tak nebyla pokoj, sama. Pokoj a klid. Ale řekněte mi, když si vzpomenete na to své mládí, na tu dřinu, na těch políčkách, řekněte mi, kdybyste byla znovu mladá, chtěla byste to mít? Už bych nechtěla. Chtěla byste soukromně hospodařit? Ne, protože u nás máme takové družstvo moc dobré. Máme tam takových fešáků sami. Máte babi i předsedu fešáka? A i pana předsedu a inženýři tam jsou, jo. Kteří nám to vedou. No a už je to jiná práce taky, ano. Trošku mechanizace, máte, že jo? A samé už... traktory a samé kombajny a... Pořad, no, prostě jste spokojená. Kolik je vám let, můžu se zeptat? 73. 73. No, já vám přeju hodně zdraví do dalších let, soudružko Musilová, a teď bych vás prosil o tu písničku Ach, synku, synku. Ano. Děkuju. To byla Anna Musilová, která nám zpívala národní písničku Prosím porotu, aby se nám svěřila se svým názorem. 8, 11, 14, 18 bodů. Blahopřeju.
A máme tady další členku družstva, Marii Musilovou. Já jsem to spletl. Já jsem vás obě dvě, vás i sestru, představil jako Musilovi a sestřička už se nemenuje Musilová, že? Protože se vdávala, vdala se. No, a vy jste si tak podobné, víte, že co to máte tady? Koukám. To mám náramek z perlíček. No, a Marie tady máte napsáno. To se prodává takhle, že si může člověk vybrat? To jsem tak neprodává, ale já jsem si to sama udělala. Je to jste dělala sama? Ano. To musí dát práci, ne? Jak se to dlouho dělala? No, ani nevím. Já jsem to po chvílích dělala. To je moc když hezky. Byl čas. To je vaše záliba? Moje záliba, můj koníček. Kromě zpěvu. Marie Musilová studuje na pedagogické škole v Krnově. No a co bych o vás ještě řekl, jak vám říkají doma? Doma mi říkají Maruško. Maruško. A ve škole? No ve škole Budulinku nebo Kobzol. Což je Kobzol? Kobzol. To je brambora, ne? Brambora. Kobzol. No když vám říkají Kobzol, tak to musíte mít na Opavsku strašně půvabný brambory. No a vy bydlíte v Krnově nebo bydlíte v Herticích? Bydlím v Herticích, ale do Krnova dojíždím do školy. Aha. A to jezdíte každý den autobusem nebo tam bydlíte? Ne, jezdím v pondělí ráno a v pátek večer aha. Přijedu. Domů vždycky, aha. Na sobotu, na husu. Na husu, máte, ne, na kačenu. Na kačenu? Na kačenu. Máte kačeny, aha. No teď jich už moc nemáte, asi když se dcera, sestra vdávala, ne? No, všechny se spotřebovali. No, tak narostou noví. Vy nám zaspíváte písničku Kouzelný proutek od Jaromíra Klempíře a Jaroslava Šprongla. Je to tak? Přesně. Tak tedy Kouzelný proutek. To byla 17letá Marie Musilová, prosím porotu, aby obodovala její výkon. A opět, to už je podruhé dneska, naprostá schoda, všichni trojky, to znamená 15 bodů. 15 bodů, blahopřeju a prosím. Prosím, aby k mikrofonu přišla třetí členka soutěžního družstva. Dobrý večer, ještě jednou vás srdečně vítám. Soudružka Elvíra Musilová. Soudružka Elvíra Musilová pracuje jako ošetřovatelka Jalovic, říkám to správně? Ano. V jednotném zemědělském družstvu Přátelství.
které má sídlo ve Slavkově u Opavy. To jsem ani nevěděl, že u Opavy je taky Slavkov. To je jiný Slavkov, než co tam válčil Napoleon, že? To je jiný Slavkov. Prosím vás, ošetřovatelka Jalovic. Jalovice, to jsou kravičky, jaksi, které nedávají mlíko ještě, že? Které neměly telát. Já se v krávách nevyznám moc. Já byl městské dítě a vždycky, když jsem přišel na vesnici, tak jsem se kraviček spíš bál. A pamatuju se, jako kluk jsem se velice smál takovému dětskému žertíku, jaký je rozdíl mezi krávou a autobusem. Znáte to? Ne. No, autobus má stěrače vepředu. Stejně je krásné, víte, ten dobyteček, který, že má ošetřovatelky, přestože je úplně zdrav, že jo? Rozumíte, kdyby tak člověk mohl mít ošetřovatelku, i když je zdravý? No tak člověk nemusí mít ošetřovatelku, protože je volný. No vy mě neznáte, to neznáte mě. Já bych uživil několik ošetřovatelů. Ale to sem samozřejmě nepatří. Já myslím, že to je krásné zaměstnání, máte je ráda? Velice. A budete nám zpívat, protože zpívání máte taky ráda, budete nám zpívat polku Rudolfa Lampa, Když jsem byla svobodná. Takže to bude taková trošku vzpomínka, no to není dávno, co jste byla svobodná. Vy jste se... Je to 20 let. Jo, to jsem nechtěla, abyste prozrazovala. To jsem, ale jste opravdu upřímná. Váš manžel byl kapelník taky, že? Ano. Takže vás vlastně spojovala taky ta láska k hudbě. K hudbě a ke zpěvu. Ano. Tak vás prosím, abyste si zavzpomínala, když jste byla svobodná. Dobře. Zpívala nám Elvíra Musilová. Prosím, porotu. Nezbývá mi, než konstatovat, i když jste si to všichni přečetli, že to je 25 bodů a blahopřát družce Musilové. Prosím poslední členku tohoto ženského týmu, ženského družstva z Hertic na Opavsku, a tímto členem je, dobrý večer. Dobrý večer. Je další Musilová, vlastně už ne Musilová. Už Chovancová. Chovancová, ano, Věra.
Chovancová Věra. Já si skutečně při zkouškách jsem si ty dvě sestry pletl. A zde přítomná Věrka musela, tedy Chovancová, mě povídá, ale to si snadno zapamatujete, já mám delší vlasy, je to tak? Ano. Já mám delší vlasy, tak mám delší jméno, no, to si budete pamatovat. Já povídám jenom, to je sice velice krásný recept, ale jak si ještě vzpomenu, že se jmenujete zrovna Chovancová. No, asi, a potom, prosím? No asi proto, že budu chovat. Jo. Takže vy jste se rozhodla, že učiníte maminku babičkou, což je velice moudré rozhodnutí. No. Dívá se manžel dneska na vás, tam v těch herticích? Ne, manžel je na vojně. Jo, manžel je na vojně. No tak se jistě dívá, pokud není ve stráži, tak se jistě na vás dívá. No já doufám, že určitě ano. Takže tu písničku zaspíváte hlavně jemu, ano? No jestli by diváci dovolili. No diváci jistě dovolí, to je... Takový příval citu, já myslím, jak se jmenuje váš manžel? Jenda. Jenda. A dál? Chovanec samozřejmě. Tak Jeníku, my tě všichni pozdravujeme, všichni úplně, jak jsme tady v kostelci na Černými lesy. A samozřejmě tvoje paní ti zaspívá. Já mu tykám, protože je to na takovou dálku. Víte? Ne, on se určitě nebude zlobit. Ne? Ne, já myslím, že ne. A vy ho máte hodně ráda, že? No, je to na mě poznat? Ano. Ona, i ta vaše písnička má takový sugestivní název. Je od Ivana Kotrče a jmenuje se Měj mě rád. Dospívala soudružka Chovancová, prosím porotu, aby rozhodla o bodech. 5x4, zase ve schodě 20 bodů. Já bych
prosil teď, abyste mě připravili součet všech bodů a pořadí a požádám Zorku Kohoutovou, patronku tohoto posledního třetího družstva. Ještě jednou vás vítám, i když jsme se tady viděli dost často, zejména u mikrofonu. Zorko, co nám zaspíváte? Ale než budete zpívat, samozřejmě budete losovat, ale bude to co? Mládí nevybouřené, nebo co to bude? De pak, dneska to bude úplně hezky jiného. Od podlahy. Hezky od podlahy. Tak teď, kdybyste byla tak hodná, zamíchejte. Jo, mám kapesník. Zamíchejte, já vám ten kapesník podržím, ano. Tak, a nedívejte se, no samozřejmě. Tak, dejte mi lísteček, tady máte kapesníček, vy máte košík tady. Odesilatel je Jarka Černohousová na terase 312, to je krásná adresa. Na léto ovšem jenom. Lanškroun, okres Ústí nad Orlicí. Takže do Lanškrouna půjde deska, co pak je to za fešáka, Karel Gott, 1974, dárek národního podniku Suprafon, Karel Gott, obou strany. Děkuju vám. Takže to bude hezky od podlahy. Polka od Jaroslava Jankovce s textem Jarky Motla. Já vím, že jste tu písničku s Horkou už párkrát v životě zpívala, víte? Ano, to určitě. Ano, ale dneska ji poprvé zpíváte, v soutěži zpívá celá rodina. A když zpívá celá rodina, pojďme zpívat všichni. Já myslím, že tu písničku dobře znáte. Nejen soutěžící, nejen porotci, ale vy všichni tady v sále, ať jste z Blanických strojíren nebo ať jste z Jitexu, zaspívejte si tu písničku se Zorkou Kohoutovou. Zorka Kohoutová předzpěvuje hezky od podlahy. Prosím. Když se všechno plejská, kde jaký kluk vejská, boj na sám. Kam se na nás hrabe, jak botyč na labečí je bál. U nás napřed každý si dá kotoletu a pak pozme ke stolu si trumpetu. Tady má čván piva, to byla Zorka Kohoutová a já už tady mám pochopitelně výsledky dnešního soutěžního večera. Výsledky, které jsem dostal od předsedy poroty. Na třetím místě s počtem 64 bodů se umístila rodina Otrubových a Dvořákových. Srdečně blahopřeju.
patroni všech soutěžních družstev předávají, vlastně už předali rodině, která se umístila na třetím místě, jednak gramofonové desky věnované národním podnikem Suprafon a jednak malé suvenýry, malé dárky od národního podniku Jitex, kterému jsem na začátku ukřivdil, když jsem tvrdil, že nevyrábějí nic pro muže. Není to pravda samozřejmě, poněvadž já sám mám od nich košile například doma. Tuhle ne náhodou, promiňte mi to, to je z Trioli. Na druhém místě s počtem 65 bodů, tedy je to o Vlásek, o jeden jediný bod, nicméně druhé místo patří rodině Čtvrtečkových s babičkou Vackovou. Pojení vaší zvědavosti, vážení přátelé, patroni odevzdávají druhému družstvu pozornosti, suvenýry, malé dárky, které přivezl sebou kolektiv pracovníků Blanických strojíren a samozřejmě dlouhohrající desky věnované národním podnikem Suprafon. Nyní bych prosil vítězné družstvo dnešního večera, rodinu Musilových, aby přišla sem ke mně na jeviště. Zorko, buďte tak laskavá, přiveďte babičku. Vážené a milé paní a dívky, soudružky z Hertic, Dolních Životic, dovolte mi, abych vám srdečně blahopřál k tomu prvnímu místu. Ceny pro vás věnuje Československá televize. Já bych prosil soudružku Kohoutovou, kdyby byla tak laskavá a přinesla to na scénu. Možná, že někdo z poroty třeba by pomohl, ale vy máte zřejmě dost síly. Tak je to prosím vás tak, že tady soudružka Chovancová, která založila nebo založí, vlastně už založila novou rodinu, tak si bude hrát tady na tento krásný přijímač z Tesly. Druhý tranzistor, Zorka Koutová nám to trošku popletla, druhý tranzistor je tady dlec pro babičku Musilovou. Ano? Oni by vám dali jenom odznaky, jo? A samozřejmě, protože bydlíte všichni pohromadě, tak nepochybujeme o tom, že všichni, dokonce nejen vy čtyři, ale dokonce i vaše mužské protějšky užijí tento tranzistorový dvouprogramový sovětský televizor Schillelis. Já vám přeju, abyste to pěkně užili, přeju vám hodně zdraví, hodně potěšení ze zpívání a z hudby a těším se na shledanou. Vážení a milí přátelé, tady v sále i vy doma u televizoru, byl to zase trošku maraton, přestože jsem měl nejlepší vůli, aby to bylo kratší, tak přeci jenom to bylo dlouhé, ale myslím si, že jsme strávili tady v Kostelci příjemný večer a byl bych velice rád, kdybyste tento večer i vy doma u obrazovek mohli považovat za příjemný. Prosil bych vás všechny, vážení přátelé, kteří jste se dneska dívali, napište nám, přihlašte své rodinné družstvo. Dostali jsme konečně už také přihlášky ze Slovenska, takže možná už v příštím programu se setkáme s nějakou slovenskou rodinou, což nás velmi těší. Napište nám, který jednotlivec se vám nejvíc líbil v dnešním večeru. Všichni soutěžící bez rozdílu dostávají kromě těch upomínek a cen
každý magnetofonový pásek, na kterém je nahráno dnešní vystoupení. A samozřejmě všichni od značky zpívá celá rodina, jejichž vlastníkem se může stát jenom ten, který se účastní naší soutěže. Na vás tedy, na všechny, možná tyto odznáčky čekají. Děkuji vám všem za pozornost. Dovolte, abych poděkoval všem soutěžícím, kteří v takovém krásném sportovním duchu předvedli tady, jak mají rádi zpěv a jak si rádi zpívají. Abych poděkoval jejich patronům za účast odborné porotě, našemu milému obecenstvu z Jitexu i z Banických strojíren a samozřejmě orchestru Václava Hybše. No a nezbývá, než se těšit na shledanou. Ve třetím večeru zpívá celá rodina. Thank you.